Od semínka v lese po dřevařský výrobek. Kloboucká lesní má filozofii poměrně jednoduchou, krásnou a prostou. Jmenuji se Vojtěch Dorňák, jsem jednatelem firmy Kloboucká lesní, která se zabývá komplexní lesní činnosti od pěstování lesních sazenic, zalesňování, ochranou lesa, následně těžbou, zpracováním, odvozem a druhou činností je zpracování dřeva na dřevařském areálu v Brumově Bylnici, kde zpracováme hličnatou, listnatou kulatinu. Vyrábíme lepené dřevo, KVA, BSH plus hoblované přířezy. Poté, co jsme zjistili, že vyrábět výrobky, nejenom řezivo, vyrábět něco, co má nějakou přidanou hodnotu, je skutečně ta pozice, kde chceme být. Chceme vyrábět kvalitu, chceme vyrábět rozmanitost sortimentu a chceme to vyrábět pro zákazníky v tomhletom nejbližším okolí. Firma Kloboucká lesní v současné době má obrat kolem 110 milionů euro, zaměstnává 400 zaměstnanců, provozuje 60 odvozních souprav a ročně zalesníme kolem 10 milionů stromků. Tak cílem firmy jako dlouhodobě je postupně zpracovávat dřevo do vyšší přidané hodnoty a samozřejmě jeden z motivů, které nás k tomu vedly, byla i pořízení nového hoblovacího centra od firmy Weinig. Kloboucká lesní ist auf uns zugekommen mit der Idee, eine neue Hobellinie zu installieren. Sie wollten vor allem sehr flexibel fertigen können. Also verschiedenste Produkte auf einer Linie, von normaler Hobelware, Nut- und Federware, Latten als Mehrfachteile und auch Konstruktionsvollholz auf einer Linie sehr schnell und effizient produzieren zu können. Das war der Grund dafür, dass wir uns dann auch für diese Lösung entschieden haben, im Einlaufbereich der Mechanisierung mit einem Vakuumportal, sehr effizient und fast mannlos gestaltet. Und im Auslaufbereich dann mit einer automatischen Buntbildeanlage und einem Stapelsystem. Und das Herzstück von der Anlage ist unser PowerMart 3000, die Hobelmaschine, ausgestattet mit Jointer-Technologie, mit PowerLock, PowerCom-Software, die den Bediener bestmöglich unterstützt und so sehr flexibel und in einer hohen Qualität fertigen zu können. My jsme k tomuto projektu přistoupili tak, že maximálně operací musí dělat stroj, automaticky. To znamená, my na nových strojích hledáme taky příležitost, aby zde nemuseli pracovat, jak je zvykem na pilařských provozech, jenom muži, ale aby jsme z té byli schopni zaměstnávat i ženy. Takže my zde máme jak hoblování, tak svazkování, tak třídění, tak prokládání nebo bez prokládání. Takže si myslíme, že máme zařízení, kde jsme schopni dělat mnoho rozdílných výrobků i do budoucnosti. Aus diesem Projekt haben eigentlich die Ansprüche auf Schleiferei gestiegen. Also wir haben hier neue Schleifmaschine geliefert, Rondomat 1000. Die Schleifmaschine ist mit Motormaster verbunden, also modernste Weg. So, das ist auch sehr schöne Werkstatt. Takže my ten obchod máme postavený s firmami, s kterými děláme dlouhodobě. U nás preferujeme tyhle osobní kontakty s firmama, neboť je to náš cíl a chceme dělat tímto způsobem náš pokrok. Zur Weinig-Philosophie gehört auf jeden Fall, dass wir uns stetig weiterentwickeln, um bestmögliche und qualitativ sehr hochwertige Lösungen für unseren Kunden zu bieten. Und genau das kann ich bei Kloboucká lesní eben auch feststellen. Das sind einfach ähnliche Ziele, die wir verfolgen, und deswegen passt es sehr gut zusammen. Wichtigste, die Projekte gut zu vorbereiten, ist direkten Kontakt mit den Kunden, die Produktion zu kennen und hören, was der Kunde eigentlich haben möchte.
Das A und O ist eine sehr gute Kommunikation, damit wirklich die Bedürfnisse bei uns ankommen und wir das dann technisch umsetzen können in Lösungen, die genau zu den Anforderungen passen. A z mé strany příkladné spolupráce jak firmy, která zpracovává surovinu, tak firmy, která vyrábí stroje pro tuto činnost. Mně se líbí vlastně na této firmě Vajnik tím, že nám nevnutila technologii za každou cenu, ale snažila se, aby jsme ta technologie opravdu splňovala ty podmínky, které jsme si určili dopředu. To znamená, že některé věci jsme z té linky vynechali, které nám byly navrhnuté, některé tam později přibyly a že ta linka vlastně splňuje podmínky, které jsme si dali, ale hlavně ta otevřenost a spolupráce byla, si myslím, že to na velmi dobré úrovni. Cíle určitě byly dosaženo. Die Linie läuft sehr gut und produziert sehr gute Qualität. Je to zařízení, na kterým chceme minimálně dalších 10 let vyrábět na této úrovni, na který jsme začali. A ještě lépe a výš.